Dobré ráno, milí přátelé, vítejte na kanále. Dnes jsme ve Švýcarsku, v Simplonském průsmyku na hranicích s Itálií, připraveni vystoupit na horu Stalthorn. Dnešní výšlap je extrémně panoramatický, s nádherným výhledem na Hipshorn, ledovce a celé údolí kolem města Brig. Trasa začíná u Simplonské Orlice na zvlněném a mírně svažitém terénu. Procházíme kolem půvabné osady Hopše, za níž se rozprostírá jezero Hopšuze. Nyní pokračujeme po vyznačené cestě, která začíná pozvolna stoupat. Prostředí je skutečně velkolepé. Máme pocit, že jsme se ocitli uvnitř pohlednice. V nadmořské výšce 2165 metrů na rozcestí odbočujeme doprava ve směru na Brig. Nacházíme se pod svahy hory Tochuhorn. Pokračujeme rozmanitým terénem a střídáme mírné úseky s menšími skalními hřebeny. Vlevo míjíme odbočku do sedla Gelmy 2373 metrů a pak rychle vystoupám na Stalthorn, zatímco Paolo na mě čeká dole. Avvicinando alla vetta. Jsem na vrcholu hory Stalthorn, označeném křížem, 2462 metrů nad mořem. Za pěkných dnů, jako je ten dnešní, je to mimořádně panoramatické místo. Mezitím si Paolo vyřešil problém s puchýři a společně si dáváme výbornou kávu.
Pokračujeme v cestě. Zahajujeme klidný sestup. Před námi se tyčí majestátní Fletchhorn se svými téměř 4000 metry nadmořské výšky a čepicí nízkých mraků, které znamenají blížící se déšť. Allora, questa è la nostra seconda esperienza nel dormire fuori sulla Duster. Non siamo ancora in una condizione definitiva, perché ci sarà una novità tra poco, appena arriva. Però siamo sempre al Passo del Sempione. Oggi abbiamo fatto una bella gita, Una bella escursione. Adesso è venuto a piovere, ha piovuto per un po' poco e adesso mangiamo. Adesso fa freddo, siamo scappati da grande caldo, ci siamo preparati per cena un riso freddo che è ghiacciato e abbiamo anche un po' freddo. Comunque speriamo di cavarcela anche stavolta. Intanto mangiamo un bel riso Fa freddo. Siamo venuti qua per stare al fresco. Su, dai, non la metà. È perfetto. E Susanna che ha freddo, e io non ho freddo, sono solo coperto perché Susanna c'ha freddo. Dnes večer budeme spát v průsmyku v našem dástru, abychom unikli nesnesitelnému nočnímu horku, kvůli kterému se dole nedá spát. Tady v horách se konečně trochu ochladíme. No není to nádhera?